Strana 35. Na třetím cvičením vidím žlutý rámeček, kde si připomeneme obvod trojuhelníku. Vypočítáme tak, že sečteme délky všech jeho stran. Obvod značíme malým písmenem O. Vidím trojuhelník a, B, C, délka strany A, B, čili strana C rovná se 7 cm délka strany BC, C, čili strana A rovná se 5 cm délka strany C, A čili strana B rovná se 4 cm. O jako obvod se rovná součtu všech jeho stran. Mohu to zapsat jako délka strany BC plus délka strany CA plus délka strany AB, nebo jednoduše O rovná se A plus B plus C. Tak za strany doplním jejich délky. O rovná se 5 cm plus 4 cm plus 7 cm. Vypočítám 5 plus 4 rovná se 9 plus 7. 16 cm je obvod našeho trojúhelníku. Nic složitého, pojďme si to i hned vyzkoušet do cvičení 3. Tak... Vypočítejte obvod trojúhelníku. Trojúhelník Y, z délka strany xy rovná se 7 cm délka strany y z rovná se 6 cm a délka strany z x rovná se 4 cm. Já si udělám takový náčrtek, pojmenuji vrcholy, zanesu délky stran. Ono by to šlo i bez toho náčrtku, ale uvidíme za chvíli. Yz 6 cm a zx 4 cm. Tak, o jako obvod, a je to délka strany xy plus délka strany yz. Délka strany k tomu ještě zx. Tak. No, a obvod tam to ještě bylo malými písmeny, takže já ještě doplním, že tato strana se nazývá z, tato strana x a tato strana y. Takže z plus x plus y o rovná se 7 cm plus. 6 cm plus 4 cm. 6 plus 4, 10 a 7 rovná se 17 cm obvod trojuhelníku x, y, z. Za B. Rovno ramenný trojuhelník. A teďka se nám možná už vyplatí ten náčetek, protože tady máme základnu, Délka strany AB rovná se 8 cm, a délka strany BC rovná se 50 mm. První, centimetry, milimetry. No, tak samozřejmě, že je lepší to převést na ty centimetry. 50 mm to je 5 cm. Tak. Rovnoramený, takže takhle. Rovnoramený, ale jak jsou ty vrcholy? Tady je základna. Základna. Tu značíme tady dole a měří 8 cm. Takže tady u vrcholu C budou vlastně ta ramena a jedno rameno BC 5 cm a je to rovno ramený, takže i druhé druhé rameno bude 5 cm. Tady ještě doplním pojmenování těch stran. No, takže obvod, rovná se. A já už nebudu vypisovat ty délky stran, zrovna napíšu A plus B plus C, O rovná se. A teďka, aby se to odpovídalo, délka strany A 5 cm, délka strany B také 5 cm a to jsou ta ramena a délka strany C, což je základna. 8 cm, 5 plus 5 rovná se 10 plus 8. 18 cm obvod. Tak, a ještě tady máme výpočet rovnostraného trojuhelníku. No, a tam, když je to rovnostraný, všechny strany mají. Stejnou délku, tady je délka strany KL, jedna z nich, 90 mm, já si to převedu na, na ty centimetry. To se mně bude počítat lépe. Takže rychlý náčrtek: KLM, strana, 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 a jsou všechny strany stejně dlouhé, 9 cm. 9 cm, 9 cm. Takže O rovná se K plus L plus M. No a když jsou všechny tři strany stejně dlouhé, tak je to vlastně 3 x 9 cm. 9 plus 9 plus 9, 3 x 9, 27 cm je obvod tohoto rovnostraného Trojúhelníku. Tak, podíváme se pro jistotu na řešení. No, 17 cm, 18 cm, tady si to nechali v milimetrech. Dobře, my jsme si to převedli na centimetry. Je to stejná délka. Takže jsme si připomněli, jak se počítá obvod trojuhelníku a ještě jsme si tady to zpřesněli u rovno rameného trojuhelníku a rovno straného trojuhelníku.